Ladies and gentlemen, as you know, we have something special down here at Birdland this evening. A recording for Blue Note Records. Dneska večer vás čeká originální módní přehlídka nových modelů s rovnou podkastovkou módních navrhářů a stylistů. Dámy a pánové, začíná módní přehlídka. Hezký večer! Flex, get with the flow, birds manifest, feel the vibe from here to Asia, dip trip, flip Fantasia, ah.